Tak já jsem tady na výstavě zastoupený dvěma cykly plus jedním obrazem, ale vlastně i tenhle ten obraz je složený jakoby ze dvou obrazů, ale je tady jenom jedna věc. Tak trošku jsem si právě schválně přizval spolupracovnici, mladou holku Veroniku Dobešovou, která vlastně mi některý z těch srdcí vlastně pomáhala dělat, aby tam dostala takovou mladou, čerstvou, pozitivní energii. Ta předloha to je stažený normálně z internetu, z nějaký jako pitevné nebo prostě něco takového. Když tady u toho stojíme, tak prostě jedná se o to, že jsem udělal dvě takhle stejně velké srdce. Když to bylo bez těch chytek, tak to byl jako jakýsi stažený králík. To mělo připomínat, to vlastně si jakási smrt. A šlo o to, že to první srdce ty kytky jakoby zabíjely, že do toho bylo jako vražený. A toto druhé srdce zase naopak ty kytky z něj by měly jakoby růst. A je to takové jako znovu zrození. Tohle je takový pozitivnější srdce z těch dvou. Jo.